Kurva věci, to je sama jenom past. Pičo, tady se jenom hýbneš, pičo, tak něco na tebe spadne. Kurva, pičo, můj baťok na mě hodí, kurva. Pičo jedna. Já bych tě vojebal, kurvičko, ale na to nemá svolení. Nebreč ty, kurvo! Nebo dostaneš přes píču, kurva. Yoshi, Yoshi, šokora nakamaj no. Košužin na hidoj hito da ne. Come on. Proč? Come on, držič. Zase? Da. Jaj. Já. Ukážku, sedne další. Já, Gertrude, bilich. A počkejte. Au! Pič! Tak to už dlouho nebude prdel. Pičo. Já si to strašně užívám. Jo, ty to užívá ten čurák. Ale ta moje prdel bolí jak piča a to š... Že ani nevím, ty vole. Ty vole, tak to mě poser, ty vole. Ej! Pogo, ej! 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 Sorry. Ale musel to být. Jo, pana. Čau. Šel jsem pro mě tu svoji klebásu. No ty pičo, co to bylo? Co to kurva bylo? To přísám jako já. Jsem Lord Lucifer, princezna řekne. Tvoj syn už tě předběhl. Ty kurvo! Ty jsi mě podvedla! Ty kurvo! Dělej! Ty jsi mě podvedla! Ty kurvičko, jak jsi mohla? Chceš bombu nebo co? Dobré, musím. Pusu! No dělej! Put a sock in it. Uh-oh. Pojďte mi zvrdi! Já vás jebu! Ne! No zatím necítím palivo vůbec. Takže nás to jdu reklamovat. To já mám jít reklamovat. No. Už
tak mezi zubama se trošku něco proplítá. A Mára už začíná. První fan náhlední, co to nezvládl. Co pak? Já jsem to bo... Nechuje opolkneš, tak je to dobrá. Jo, začíná to být nájezd. Ty brďo. Uvidíme. Uvidíme. Do 11? Jej, to bude ještě. Určitě bude. Jdi do piči. Ne, že mi posereš hlavu. Zmrde. Já tě vidím. Já tě sleduju. Já tě sleduju. Jeď, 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 kurva, kurva, píče! Proč jinak by nám to takhle ukazovalo? Ježišmarja! Vidíte jí, kolik tu je? Píčo! Už jdou na mě, už jdou na mě, už jdou na mě! Kurva! Do píči! No je to fakt. Amerika! Viděli jste to? Viděli jste to? Počkej, kurva. Já udělám stěžící se. A nikdo to neslyší. OK, no. Kurva. Já chci projít. Ty čo? Kurva, mi ta maska spadla. Tyfo, to je teplouský účes. Cartmanova máma. Asi to má ráda. Když jí to kráva. Nebo vůl, byk. Pořádně do koničky cpe ten vybrouš. Tak kde jste vy, čuráci? Kde jste? Pomalíčku jít. O, kurva! Ty zmrde! A je dole. Kurva, chlupáky.
Pičo, ty taxikáři mě serou, ty vole. Snad ty buzeranti, ty vole. Kurva, co robíš do píči, ty zmrde? Co máme tady? Municia. Pičo, zás! Vy si kurva nedáte pokoj, vy debili. No kurve, už jsou tady. Adou po mě. No kurva! Vy jste taky pojeví, kurva, za straní. A nejde do té budovy vlez ani zaba. Musíte prvně ty svině zabít. No. Kurva! Dejte pokoj! Ty píč... Ku, neřešíš, čteš tam něco. Ty jeden... teplouši. Gay, aby jsme byli přesně. Homosexuál. Jej, někdo si honil nad pornem. Otvor, Vamila, otvor. Nic. Kopem. Žerem. Pro pány zlato. Jep. A do píči! Ty jsi nějaký nepřesně, vole, tady. Jo, jsem. Píča! Kurva! Ale aspoň bude sranda, do píči. Dej mi to, kurva. Wow, slow down! Kej. No a co? Kurva. Jsem rychlý na tebe, kurva, to s ním nejde hrát, Hanzi, řekni mu něco už. It's too high. Come on. Teď už to je ono, koukejte na to do píči, o. Jak mám vykulené oči. Na co čumíš? Ty kurvičko. Ti vypadnou bulve. Kuku. Neboj se. To zvládneš. No vidíš, jaká si piča. Abby. Stop looking down. When...